Abych byl upřímný, já jsem to neviděl. Já jsem to video neviděl, jsem akorát viděl, každý jde pát. Nezajímavý. Nějaký stahový role. Natahování kalhot. Po ránu. Férování kolem. Přidá jeden mnohem teda známý. To je skoro přešlapování v Rusi. No, to jsem nepochopil. Nevím, co mám za mě. To je špatný na hlutinky, to ne. To je tancování někde v Rusku. Já jsem si z toho dělal legraci, asi jsem tam, jak se cítím, já jsem se necítil moc dobře a nechtěl jsem to sladit, na to, že jsem špatně trénoval, já jsem pouze hodil takový jiného. Jirka Parovek jsem ho hodil v té době. Takže jsem za to povolil.